Ještě musíme předat ty ceny. Já doufám, že se jim to tady líbilo, že vyhrá ten nejlepší. Že budou vzpomínat, když se jim to nelíbilo, tak budou mlčet, jenom když se jim to líbilo, tak budou hovořit, jak v Žilcích dokáží připravit krásnou... Všechny nějak, vejdu si za všechny. Potřebné foto do kronik Šumavské hasičské ligy. No, zdá se, že už ceny byly všechny rozdány, takže poprosím, aby se zařadili týmy. No a my si, a ještě jednou potles určitě, to je třeba, nesmíme šetřit ani na mladší kategorii. No a...